Jaká je vaše nejoblíbenější postava ze Shreka? Shrek samotný. Milé děti, no nenoste ty náhubky. Co je podle vás horší, když jsi třeba 12-letá holka nebo kluk, mladý, prostě musí jít do školy, musí nosit roušky? Co je podle vás horší, když si vezme roušku do školy a mají tam 8 hodin, nebo když si třeba zapálí cigaretu před školou? No tak škodlivý je obojí, ale myslím si, že horší jsou ty roušky, protože cigaretu pokud nekouří jednu od druhý, kouří pár minut a tuto trvá třeba 8 hodin. Takže radši si prostě zapálit jedno cigo a pak být bez roušky, než naopak. No je to asi méně škodlivý, když, jak říkám, škodlivý je v obojí. Já jsem byl volič SPD, ale bohužel ta strana, i když má dobrý program, mohla v parlamentu ledaco zablokovat, neudělala to a dodneska tam vystupuje s náhubkama na obličeji, čili pro mě se ta strana bohužel stala nevěrohodnou, na rozdíl od Volného bloku. Dejme tomu, teď se k ním přidala Trikolora, ale myslím si, že už je to pozdě. Tím nepřítelem je jednoznačně globalizace a její protagonisté, to znamená skupina kolem pana Gatese, Soroše, Schwaba, Rockefellerů a tak dále, kteří už mají takovou moc, že si chtějí hrát na pány bohy a bohužel v každé té zemi si tam dosadili pomocí různých manipulací a podvodů svoje poskoky, u nás Babiše, Macrona ve Francii, na Slovensku Čaputovou a ty jenom vykonávají ty jejich příkazy. S kým byste radši na dovolenou? Na hory s Klausem nebo k moři se Zemanem? Jednoznačně na hory s Klausem, protože pan prezident Klaus je bohužel vizionář, já ho přirovnávám trošku k Žilovi Vernovi, že prostě viděl do té budoucnosti a vidí a všechno, co on 30 let říká, se dříve či později bohužel stalo. Preferujete Czechzit nebo check out? Czechzit. Czechzit mi zní přirozeněji, ale preferuju vystoupení z Evropské unie. Checkout, to jak kdyby, to se říká v angličtině, když někdo jako nakupuje, tak se říká jako checkout. To je v pohodě, já jsem němčinář, takže mi to nic neříká. Checkout jsem si zvyknul používat, ale radši mám češtinu, takže vystoupení z Evropské unie. Nebylo by lepší místo toho odcházet, kdybychom všechny ostatní členy jako donutili odejít a zůstali bychom tam sami? Tak to je samo o sobě nesmyslné. Unie je vždycky víc států dohromady. Že by jenom Česká republika byla Evropská unie a tím by jsme měli všechny ty výhody a současně jsme se zbavili těch negativ, že by nás třeba ostatní za nás rozhodovali, potřeba tam bychom byli jenom my sami. Vy jste ještě přešel do SPD, sociální demokracie v tomhle volebním období. Rozumím, že člověk má nějaký politický důvody, ideologický důvody, ale trochu osobněji, která parta v té sněmovně je lepší tak jako po práci si s něma zajít třeba na pivo nebo na kafe? Sociální demokrati nebo SPDáci? Ta pozitivní parta těch sociálních demokratů už je dávno pryč. To znamená, dneska už tam není s kým na to pivo jít, jo. Není. Já velmi složitě bych asi hledal někoho, s kým bych chtěl jít na pivo. A v SPD je celá řada lidí, s kterými jdu a velmi rád si sednu. Nemyslím si, že by občanská válka měla být u nás, jo. Ale když někdo rozděluje lidi na očkovaný, neočkovaný a mezi sebou je popichuje a dělá všechno proto, aby se rozdělili do skupin a byli proti sobě a nenáviděli se. A tak to bylo v Německu před válkou, tak se to prostě odehrávalo kdekoliv možně po světě. Jo? To přece není jenom, že u nás nebo jinde v Evropě. Ale lidi se rozdělují tady tímto, někdo je rozděluje, tak může se stát cokoliv, i třeba občanská válka. A když mluví o tom očkování a neočkování, poznáte na někom, jestli je očkovaný nebo ne? Ku příkladu, jsem já očkovaný? Nevím a je mně to úplně jedno. Nevadí vám, když se ostatní očkují? Ne, rozhodně ne. To je jejich problém. Je něco jiného, že já mám placku, kde je napsaný, to je můj výraz. No, očkování seru tečka. No. Aby byla nějaká změna, musíme zrušit politické strany, jejich financování, zrušit politické neziskovky a zrušit lobbysty. A potom volit přímo lidi v referendu. Tečka. Ale to je pravda, s tím já souhlasím, to mě taky napadlo, že když se mluví o referendech a o zákonech, tak to je vlastně polovičatý řešení, protože to je jenom takový přílepek k tomu systému jako takovému, který tady je. Ale pokud bychom vlastně udělali to, že vlastně všichni občané České republiky byli současně vlastně poslanci a sami by si rozhodovali, tak by to vyřešilo spoustu věcí a bylo by to skutečná demokracie. Byl jsem mladý tenkrát, jako vy,
byli jsme plní očekávání svobody a po 30 letech jsme se dočkali toho, co se tady děje teďkon. Nebudeš mít tečku, nikam nepůjdeš, to je špatně. Ne? Jste zklamaný si 30 let? Když to beru zpětně, tak výsledek je žalostný. Myslel jsem spíš typicky přesně ten flákanec, jestli je to normální facka, jenom nějaký termín dialektický, nebo je to skutečně nějaký jiný typ facky, jestli je to nějaká speciální facka, nebo nějaká silnější? Já bych to viděl jako stejnou facku. Je to stejný? Jo, akorát jinak řečeno. Jo, a jestli jste viděl film, jak pak se to jmenovalo? Adéla ještě nevečeřela, tam to pan Hrušinský řekl. U nás se fackujeme. Prostě původní globalismus je z Egypta, to znamená 22 osvícených, který de facto to šlo přes Anglii až do dnešních dnů, ale to by bylo na dlouho, to není rozhovor. Z Egypta se to rozšířilo do celého světa. Ano. Ale Egypt v současné době jako není úplně jako vládcem světa. Viděl jste, je to tak měsíc nebo měsíc a půl, byla akce v Egyptě, kde vlastně stěhovali faraonské hrobky. Bylo to i na mainstreamu všude a vlastně tam bylo vlastně oznámení příchodu boha Amona, což byl vlastně jeden z hlavních egyptských bohů pro globalismus. Jo, takže ono to je tam věcí v podstatě ta mytologie fur, ale řídící centra už jsou dneska někde jinde. Jo? Proto třeba Anglie odstoupila taky z Evropské unie, že centrum vlastně řízení se přestěhovalo do Číny, ekonomický a ideologický je Irán. Abyste, předpokládám, proti očkování. Víte co, takhle ne, ta otázka je špatně posunutá. Já jsem takhle, jako dítě očkovaný proti ledačemu, ale to byly injekce klasického stylu, to znamená vektorové, kdy vlastně vám do těla vpraví, když to řeknu, osekaný vir a na základě toho si tělo vyrobí protilátky. Ale určitě ne tuhletu RMNA technologie, jenom taková otázka. Víte, kdo stojí za těmhle vakcínama? Investiční skupina BlackRock. A víte, kdo vlastní investiční skupinu BlackRock? Největší akcionáři? Amazon, Facebook a ještě, myslím, Twitter tam je. A to celý zastřešuje IG Farben, což je, když to řeknu, společnost, která se podílela v minulosti, když to řeknu, na cyklonu B a dalších jiných věcech. Takže proti očkování nejsem, ale proti tomuhle tomu, co je nám předkládáno, ano. Takže třeba Instagram je v pohodě? Instagram je součástí Facebooku. Takže Instagram je součástí Facebooku, který Facebook koupil. Kdo si myslíte, že by měl vést naši zemi, aby to bylo lepší než teď? No, kdokoliv, jenom ne ten pan Babiš, no. Babiš je špatný. Hmm. Myslíte, že je to špatný premiér? Určitě, protože teď, co on vyvádí nebo co vymýšlí, tak není dobrý. Proto to zemi. Jel byste radši lyžovat s Václavem Klausem nebo k moři s Milošem Zemanem? S Václavem Klausem. A proč? Protože jsem ho i potkal, mluvil jsem kolikrát s ním a prostě je mi sympatičtější. Stačil byste mu na lyžích? To určitě ne, já nelyžuju. Snowboardujete? Ne, vůbec, jako sporty zimní ne, nepropaguju. Díky moc, mějte se.